Znakový jazyk, komunikační nástroj pro neslyšící, je v každé zemi jiný a i v Česku má svoje nářečí. Jedno z nich se můžete naučit na kurzech ve Žďárské knihovně. Účastníci se zde hravou formou učí nová slovíčka, která se týkají běžného života. V roce 2008 vznikl zákon o komunikačních systémech neslyšících a hluchoslepých. Zanikl pojem znaková řeč, protože je lingvisticky nepřesný. Přesto toto označení dodnes používá mnoho lidí. Vznikl nový český znakový jazyk a ještě vedle toho vznikla znakovaná čeština, která je nám jako slyšícím bližší, proto neslyšící užívají jak český znakový jazyk, tak i znakovanou češtinu. Znakový jazyk má vlastní gramatiku a znakovaná čeština kopíruje tu mluvenou. Nejtěžší je naučit se tu gramatiku, protože ta gramatika, ten slovosled je opravdu jiná. Jo, já dám příklad, my třeba řekneme, já jsem jel včera autem a oni řeknou, já auto včera jet. Mezinárodní znakový jazyk sice existuje, ale používá se jen při zvláštních příležitostech. Neexistuje žádná spisovná forma českého znakového jazyka. Jednotlivé znaky se liší kraj od kraje a tak vznikají různá nářečí. Adéla Hudcová je současnou lektorkou kurzu znakového jazyka, které probíhají ve Žďárské knihovně. Ta se před 5 lety po absolvování lekcí rozhodla věnovat surdopedii, což je odbor speciální pedagogiky, který se zabývá sluchovým postižením. Tak a znakujeme, nemluvíme. V první části kurzu se účastníci věnují opakování pomocí her, například předvádějí restauraci nebo soutěží při různých kvízech. Jde hlavně o slova, která se používají v běžném životě. Třeba tady otázka za 4000, co se týká rodiny, aby jsme přeložili rodinu, vnuk, vnučku. Žďárským kurzem prošlo na 60 lidí. Nejmladší účastnici bylo 11 let a té nejstarší kolem 70. Kurz je pokračovací a od samého začátku se ho účastní i Dana Lidsková. I po těch 5 letech, jelikož jsem v pokračovacím kurzu, tak můžu říct, že je stále co opakovat, stále se co učit a není to určitě na nějakou běžnou rozmluvu, ale jsou to prostě základy. Někteří účastníci kurzu své znalosti využívají v zaměstnání, jiní si chtějí jenom rozšířit obzory. V podstatě jsem to vždycky se chtěla naučit, tak jsem dostala šanci, že teda udělám ten krok a že začnu chodit. Kurz vznikl před 5 lety. První lektorkou byla prezidentka pro neslyšící na Vysočině Jiřina Kocmanová. V současné době probíhají setkání každý čtvrtek v Čechově domě. Zájemci mohou navštívit Žďárský svaz neslyšících a nedoslýchavých, kde se lidé se sluchovou vadou jednou týdně scházejí.